Tak jo, tak nazdar lidi, tady je Michal, vítám vás u této druhé informačky. Dneska je 26. srpna 2014 a máme 5 hodin na večer nebo odpoledne, jak chcete. No a jsou to 4 hodiny, co se slavnostně překročil hranici 100 odběratelů. Jupí, jo, stovka, děkuju moc všem, že jste se mnou, že to takhle se mnou vydržíte a že mě stále podporujete, píšete mi kladný komentáře, kladný hodnocení k videím, takže moc bych vám chtěl poděkovat a dočkáte se, budu doufat, že v co nejbližší době se dočkáte určitě nějakého děkovacího videa, který možná natočím s Ondrou, uvidím, teď jsem s ním mluvil a každý máme nějaký nápad, co jsme do té děkovačky zahrnuli, co bychom jako by mohli natočit. A to já tím nebudu prozrazovat, co to je, ale rozhodně se určitě máte na co těšit. No a každopádně bych sem ještě jednou chtěl všem poděkovat, tyjo, to je úplně nesmírný štěstí prostě. 100 odběratelů, konečně. Se doufám, že to dá, je to od 60, což bylo někde na začátku července, nebo v první půlce, jsem si začínal říkat, to až budu mít štěstí, tak dokonce prázdnina mám 100. No lala, týden před začátkem školy, 100, jupí. Já jsem se ještě právě na YouTube psal s jedním fanouškem dopoledne, bylo někde kolem 10. a psal mě, že mám 97 odběratelů, že každému stíhám posílat děkovací zprávy. Úplně o 3 hodiny a je tam 100. Fakt bych vám strašně moc chtěl všem poděkovat. Je to fakt pro mě nesmírná čest, prostě 100 registrovaných lidí na YouTube prostě kouká na moje videa a podporuje mě. No, a to, já si myslím, že, a troufám si tvrdit, že těch fanoušků mám daleko víc, ale že ne každý je registrovaný na YouTube, takže mě prostě nemáš tu příležitost dát odběr, ale co koukám na statistiky, tak jako si myslím, že 7 500 shlídnutí za 28 dní, co tam je vlastně teďka ten základní limit, tak vlastně si myslím, že je docela pěkný výkon. Na to, že nevydávám videa nějak často, vlastně od teďka v srpnu vycházejí videa dost nepravidelně. Vlastně ještě jsem ani nevydal, to mám teďka připravený. Dneska jsem vydal tu video, jak jsem těžil břízy v timelapsu. A to video jsem natáčel někde 14 dní, 3 týdny zpátky nějak. Ještě v první půlce srpna, no. A vyjde to teprve teďka, ke konci, takže jako rozhodně si můžete udělat obrázek o tom, jak teďka vydávám často videa, je to tím, že nemám čas, prostě, a když se chvilka času najde, tak se snažím vydat co nejvíc videí, no. To bych jako řekl. Omlouvám se, jestli ta díkovačka bude potom malinko díl natočena, ale je to tím, že buď to já nemám čas, nebo Ondra nemá čas, vlastně budu rád, když to natočíme tu děkovačku tenhle týden, no. Takže budu rád, když ti o víkendu vydám, příští víkend. To je vlastně poslední 2 prázdninový dny, v pondělí už se jde do školy. No nic no, tak já vám asi poděkuju za shlídnutí, tohle by asi konec tyhle ty informačky, nemusí to mít půl hodiny jako let's play a děkuju vám za shlídnutí, ještě jednou bych chtěl všem strašně moc poděkovat a rozhodně se můžete fakt těšit na tu děkovačku, tak jo, tak zase někdy, ahoj.